Jak tam dal ten křížek, který prostě tuto chyťáku? Nějaká hříška tam v tom rozpadu. Jak se ho půjde stejně. Hej, ty mě neme, ty mě úplně bojila to chvíličko. Fou. No říká, co jsi říkal, Káťo? Škuty holtuška bojila moji tušku. Je tak, já ti rozumím, že škuty tebe, nebo něco takového. Říkám, cože? Ty říkám, čučas. Máš jí dám. Pardon? Jo, máme, no. Můžeme skládat ty parníky. Jo, my už je řečí, no, budeme potřebovat tak asi nějaký, no. Ty dvě. Ale tak červená, jako troje. Jako bomby velké. Kdo dal tu modrou? Škuteč. Já udělám to, takovou, jak se to jmenuje? Ale je moje. Neristýš někde. Vor. No, hezký ten vor. Tam moje kreslí byla jenom teď. A ten kreslí to kde? To je to pěkně rystalo. Tak jo, my tam přijdeme. Tam nechceme jít, ale. No to černé. No to je. Jsem že tam nechce. A co jako ještě tam pouštět z toho papíru? Co budeme pouštět? Ty loďky. Ne, tady to necháme malovat. Teda, pardon, kreslit. Kde má to žluto? Taková chyba byla. Kreslit. To jo. Ty vlastně. Tak to necháme. Necháme to teda kreslit nebo malovat? Kreslit. A tak jdem, ne? A teď kreslí se tuškou, ne? No a to je ostrý hrot. Jo, takhle, ostrý hrot se kreslí. No. Aha. A maluje se třeba vodovkama. A co, jak třeba voskovky, ty taky nemají ostrý hrot? Nebo křídy? No, křídy jsou sporný. Nima si říká, že se maluje, jako. Jo. No a co třeba teda vodovky? No, vodovkama. Když máte taky nějaký takový ten štětec. Takže požívá štětec na to, ne? No, tak to je štětec. Tak, ale kdyby si vzal perko a kreslil perkem a jako tu barvu používal vodovkovou nebo vodovky, tak to kreslíš. Takže když já třeba nějakou malbu, aha, a pak si k tomu vezmu úzký štětec, tak vlastně je to malbo kresba, nebo? Ne, úzký štětec je pořád štětec, aha, že jo? No, ale může to být kombinovaná technika, že jo? Potom vezmeš tušku a dokreslíš tam, já nevím, něco. Jak to pak bych nechtěl, vlastně to musím dát. To budeme taky, no. Vidíte tady někam. Příštího roku. Tam je nic moc, tam je jak daní v černou, jako když... Určitě sádí. To určitě se vyhou určitě, když se směje. Říkám, že to není ta moje, ta první. Ale proto, jak se to zatížilo, tak... Jako by jí mohlo trošku povytáhnout. Ležící. Odtočí ještě jednou. Čuva, která to je? Tamhle ta hezky jezdí po trávě. Já směroval. Já to. Ty. Tak to jo. Se vychytal. Kolik to máš na koláře? Koláře. Teď to tady ještě celý podělám, tak to půjde. Tak jdem na ty lodě. Jo. A šoubem dát lodky. Tak jo, no z papíru, tady z toho kartonu, protože to tam lítá, tak jestli byste to mohli jít se sbírat a vzít tam na ty nůžky, protože paní učitelka je potřebuje.